Season 7 přinesla spoustu nových věcí, ale mimo to taky přinesla spoustu funny a unlucky momentů. Většina těchto momentů je zachycena na YouTube nebo na Twitchi, takže se na ně dneska společně můžeme podívat. A věř mi, že věci, jako je například hitnutí autobusem, které na tebe hodí UFO těsně před vinem, nechceš, aby se ti ve Fortniteu staly. A jo, teďka mluvím naprosto seriózně, tyhle věci se opravdu staly a všechny uvidíš v tomhle videu. Jestli ti ještě můžu poprosit, byl bych mega rád, kdybys na tomhle kanále zanechal odběr a like, protože tím, že dáš like na tohle video nebo nějaký koment, tak YouTube algoritmus tohle video posune mezi více lidí. Tím pádem je to win-win pro všechny. Vy se máte na co dívat a já jako content creator mám nové fanoušky. Tak jo, díky moc, že jsi na tohle video klikl a my se pojďme podívat na dnešní unlucky top 10. 10. místo. Co může být více unlucky a annoying, když tě kontestí celkem dost hráčů a do toho ještě 3 UFA, které tě nakonec zabijou? No, nenaštvalo by tě to? Protože právě tohleto se stalo celkem dost slavnému streamerovi Fresh. Kdyby ho aspoň zabili ti hráči, ale on ty hráče zabil úplně v pohodě, ale dorazili ho 3 UFA, které byly přímo nad ním. Bro! Do I have 3 UFOs on me? What? Holy sh! What the heck, dude? 9. místo. Kromě teda streamera Fresh, na UFA taky neměl moc štěstí youtuber Lakol G, který teda hrál duo se svým teammatem a do vinu jim zbývalo poslední duo. Měli celkem v pohodě matra, v pohodě loot, ale bohužel štěstí moc nepřálo a UFO na ně droplo celý autobus, který je samozřejmě zabil. A hru automaticky vyhralo to druhé duo. Osmé místo tohle videa. Streamer Plotix se snažil na Twitchi dát nějaký ten win, celkem už byl i blízko, ale něco se pokazilo. Při pušování posledního typka nějak zapomněl, že pod sebou nemá platformu, spadl, dostal full damage, dostal minus a ten win mu zkrátka utekl. Seriózně, nebudu lhát, protože sám bych to asi lépe nezahral. Dovol mi, abych ti představil jednu z nejlepších cloudových herních platform na světě, Boosteroid. Pokud nemáš doma vedle sebe na stole například tohleto dělo a chtěl by si splynule zahrát ty nejnovější herní pecky na plné detaily, tak mi věř, že Boosteroid se ti bude na 100% hodit. No a jak vlastně Boosteroid funguje? Je to naprosto jednoduché. Všechny věci, které budeš potřebovat, aby si spustil ty nejnovější herní pecky přes Boosteroid, bude stránka Boosteroid, prohlížeč, počítač, notebook nebo smartphone. A samozřejmě internet. Každopádně všechny tyhle ty věci máš. No a ty jako uživatel Boosteroidu využíváš výkon serveru z Bratislavy, které ti právě ty nejnovější pecky táhnou. Koupíš si předplatné na měsíc za 4 eura a potom už si pouze vybíráš z knihovny her, co si chceš zahrát. No a pokud používáš Operu, tak tím líp pro tebe. Protože právě teďka do Opery přidali integrovaný odkaz, takže se nemusíš zdržovat zbytečným přihlašováním. Stačí jeden klik a hraješ. Vůbec nemusíš řešit to, že máš například slabou grafiku, malé ramky, slabý procesor. O všechen potřebný výkon k hraní dané hry se starají servery Boosteroidu. Jo, hraní her je den ode dne jednodušší a jednodušší. Za pouhé 4 eura měsíčně, což není ani 150 korun, máš přístup ke hrám jako je Battlefield 1, World of Tanks, Fortnite, Minecraft a mnoho dalších. A to všechno na plné detaily. Připoj se k Boosteroidu i ty. Je to hned ten první odkaz v popisu videa. 7. místo. Celkem dost unlucky a zároveň nepříjemná věc se stala streamerovi Parel, který se snažil za letu switchnout z UFA do nákladňáku. Hold, něco se pokazilo, Parel ten switch nestihl a dostal takový pomyslný bugly fall damage. A k tomu ještě zároveň druhé místo. There's no way, right?
6. místo tohle videa. V další nepříjemné situaci, ve které teda hrálo opět zase svoji roli UFO, byl hráč Flukru, kterého při pušování oponenta trošičku zdrželo UFO. No a díky tomu ho zabil teammate od týpka, kterého pušoval. Bohužel je to tak, F v dokumentáři pro tohle týpka. Páté místo. Na pátém místě máme hráče Yukiho a jeho teammatea, který nestihl otevřít padák. V jedné z finálních zón jeho teammate chtěl využít věž k boostu, nicméně ten boost netrefil a místo toho si hodil šipku rovnou na zem. Samozřejmě dostal full damage a knock. Říkejte si co chcete, ale nejlepší na tomhle klipu je Yukiho reakce. Ten jeho smích je prostě best. Ne. Čtvrté místo tohle videa. Pamatuješ si na streamera Doktora Lupo? S Ninjou, Cypherem a Ragem hrali skvady? No ale když se chtěl Doktor Lupo vystavět a položit launchpad, tak ho sice položil, ale jak byl rozběhnutý, tak se na něho netrefil a spadl do vody. A také bylo, že i v té vodě dostal fall damage. Při normální basic rychlosti bys to určitě trefil, ale je nutno dodat, že Doktor Lupo měl ještě předtím skonzumovanou takovou tu červenou speed papričku. A právě ta mu pomohla k tomu úžasnému fall damage. Třetí místo tohle videa. Představ si, že si ve fightu dostaneš celkem dost velký damage, máš 13 HP, takže logicky budeš rotovat, aby ses mohl vyhealovat. Nějak se ti podaří uniknout, takže máš čas se healnout ve vodě, ale z ničeho nic na tebe spadne UFO a ještě k tomu dostaneš kick. A to ti zbývaly 4 setiny do konce healu. Přesně tohleto se stalo hráčovi Optical Dodge. Druhé místo tohle videa. Fresh a Lazar Beam hrali duo a Lazara napadlo knocknout svého oponenta autobusem. To se mu taky povedlo, ale o chvíli později dostal Lazar knock tím samým autobusem sám. No a aby toho nebylo malo, tak při rezování Lazara dostal Fresh knock tím samým autobusem. Takže autobus si dal vlastně 3 killy úplně free. Je to celkem funny to watch, ale zároveň taky unlucky. I'm coming to save you. I died to my own bus. You're meant to be hitting them with the bus, not hitting yourself, mate. I took one of them out, Fresh. Yeah, you did. Knock him straight away. Dude, this thing is overpowered. You just run into them with the bus. Oh, 100%. Instant. Oh, God. Oh, my God. Dude. The bus. První místo tohle videa. Hraješ duo, jsi na highgroundu a někdo tě podkoubává. Co uděláš? Využiješ launchpad, který je hned pod tebou a se svým duopartiákem oba skočíte. No za letu ve vzduchu na něho dropneš a dostaneš knock. Ano, tohleto se seriózně stalo. A to na Twitchi streamerový Ranger. Tohleto je nehorázně unlucky, ale zároveň taky nehorázně lucky clip. A proto si myslím, že si zaslouží tohle první místo. I want you ahead of me. I don't trust you. Bro, I'm not gonna chop you. Bro, you already did it once. Oh my God, I was about to do it. Go. Move filter. Oh my God. Dude, no. Oh my God, there's no way. OK, a tohle je z dnešní Unlucky Top 10 úplně všechno. Napiš mi dolů do komentářů, jaké místo bylo podle tebe nejlepší a po případě, jestli už si nějakou z těchto situací někdy zažil. Samozřejmě nezapomeň taky v item shopu použít můj kód Holubix, protože jak už je zvykem, každého supportera šeruju na svých storíčkách. Díky taky všem členům, kteří se rozhodli tenhle kanál podpořit finančně, ale hlavně tobě, že ses na tohle video dokoukal až do konce. Díky moc, měj se pěkně, no a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Zatím, čus.